Takže čau lidi, moje jméno je Píškot a vítejte na mém kanále. Dneska to bude Switcher.io, něco podobného jako Agario nebo Petrdíš a jde o to, že jste taková housenka a snažíte se zablokovat jiný housence cestu. Když to uděláte, tak ona se rozpadne v kuličky, které vy musíte sežrat. No a není to jak v Agariu, že když jste největší, takže na vás nikdo nemůže, ale třeba i ten nejmenší vás může zničit, vlastně, že vám překřičí tu cestu a jste v háji. Takže takový jakože svinácký. Tak jdeme se pustit do hry. Hrál jsem to jednou a měl jsem nějakých skóre 100. A jako doufám, že to nedopadne úplně stejně špatně jako předtím. Tady je ta velká kulička, co dává úplně max. Máme my jsme ho bohužel nesnědli. Vidíte, někoho jsme rozpadli a mu to snědl. On skoro celý to snědl. No. Aha. Radši takhle. Tady už je někdo velký, ale dobré, překonal jsem svůj osobní rekord. A oj, tady už jdou do mě. Bych mohl obkroužit a to tak jakože zničit, to by bylo jasně, jo, jasně. Tak, no jak už jsem říkal, ta nevýhoda je, že když jste třeba ten největší, tady ten Miami, tak já jsem ho klidně takhle mohl zničit úplně, jo, a pak získat jeho skóre a byl by v prčicích. A to by se moc nelíbilo. To by se moc nelíbilo. Ach jo. Nikdo na obzoru. Pojď sem, kuličko. Já tě chci, kuličko. Kuličko. Ach bože. No konečně. No, trošku se to seká. A už je tady velký. Doufám, že nejde po mně. No, to snad v pohodě. Hraju to na nižší kvalitu, že aby se mi to moc nesekalo, tak, že ta kvalita není úplně nejlepší, ale mě, jako, asi to je lepší podle mě. Je to úplně stejný. Ale není to plynulý, jak vidíte, je to takový trošku zasekaný, ale dá se to hrát. Jinak, kdybyste si tu hru chtěli zahrát, tak stránku vám dám do popisku videa a uvidíte. Třeba budete lepší jako já. Spíš určitě. Tak, tady jsou malé kuličky, skoro 500. No tak dneska bychom mohli dát aspoň tu 1000. No ne. A ty zrychluješ, to z tebe padají ty kuličky. Ne, do něj se radši pouštět nebudeme. Já se docela bojím. Ale tu 1000 bychom dát mohli. No, už nás chci zablokovat, viď? Ale to se mi nepovedlo. Dobře, týpek. Tak ten to vyrektil. Tak teď jsem měl štěstí. Ale jo, dali jsme 1000. To se vyplatí. Takhle užírat od někoho. No. Tak. Jsem zvědavý, jak vysoko se vyšplháme. Tady někdo zrychloval. Třeba dáváme i 2000. Ale 21 000 určitě nedáme. No a někdo ho snědl. Tajný Tomek. Tak.
To vypadá to, že mi to jde líp jak Agarium, že jako... Čekat, jak moc bych ho mohl obklíčit, jo, takhle nějak. Aha, jo. Dělám si takovou vlnovku, jenom tak pro efekt. Zase hodím. Ach, bože. Tady nejsou hráči žádní, pojďme trošku jinam. A konečně tebe zablokuju, nezablokuju. Ale abyste nezablokoval mě. Teď se to jako už trošku rozdělo, ale zase ne. A tady už jsou týpci jiní. Ne, radši dál od něj. Já se ho bojím. Pojď, Hero, mám tě. Nemám. Taky nevyšlo. Ne, hošici, na to mám kašlu. Tak. Tady už by se... No tak ta mapa je totálně megální, že už tady docela dlouho jezdím nahoru a pořád jsem ani ne ve středě. Gay! Tak tohle jsem dobře polamil. No nic, jdeme hrát znova. Jdeme hrát znova. Ale jo, dali jsme 1000. Mám tě? Nemám? Ne, ty mě akorát zabijou, já to vím. Ach jo. Taková škoda. No aspoň se vám ukázal, jaký jsem... Gay! To jste děláte srandu. Už zase? Ten samej. Ach jo. Poslední hra. Poslední hra. No, teď jsem pro změnu zase nahoře. Tak jdeme dolů. O, týpci. O, týpci. O, týpek. Slušně velký týpek. Ježiš, kolik má? Já se těch malých normálně začínám bát. Se ne... Ach jo. Šmarja. Ne. Já se ho fakt bojím normálně. Jako chápu, že cílem hry je pojídat ty ostatní žižaly, ale já se jich prostě normálně bojím. Pobereme trošku a opatrně, tak, dobře jsem to zmáknul. Ještě tohle, tak, už se bál, že jde zase do mě. No jo. Yes, konečně, první týpek, kterýho jsem snědl. Ne, to nebyl první, nebo jo? Ani nevím. Gay! OK, kašlu na to. Doufám, že jste si tohle video užili. Dejte like nebo odběr, podpořte mě tím a příště zase čau.